Zdar lidi, my jdem tady natáčet reakci na borci na kole. Tady mám puštěný stream Fitmana. Nesmí chybět. Takže jdeme asi první na shorty. První. Co to je? Jo to. Jo. Jo. Takže to nevím. Tohle není To špatný není o edit, kolech, ale no není to o kolech. to je jedno, ale tak to dělá asi každý. Tohle je dobrý jump. Tohle je dobrý jump. To bych dal taky, ale nevadí. Tohle to... No taky taky. ujde. Taky docela dobrý. Jo. To bych skočil taky. No. Já taky, no, jakože je to lehký, no. To nejbolečí, no. Jsou jako dobře skačou, ale k tomhle shortu bych dal lepší písničku. Jo, tam se mi vůbec nelíbí, je Nic taková, moc, no. je taková divná. To divná, no, blbě. Tohle Tak jen přety. ten jsem taky docela dobrý. Jo. No, ale Takže měl Tohle lepší. bych si dal pryč. To koncový logo. Jo. To logo CapCutu na konci, to bych dal pryč. Jo. Tohle to je dobrý. Tohle bych dával Jo, vytekne, skáče nejhůř. Ani ten baret 7 z 10. já bych to budal 6. Ta písnička to tam, Na kazí. 6. Jdeme na druhé. Ta písnička to tam kazí. Kanion. Ty kokos, celopéro. Ne, moc se mi nelíbí. A není špatný. Odnes ty pap je dobrý. Ty mají kluci udělané dobře, ale ten jak vyskakuješ, tak to bych udělal trošičku Do hladší. špičky. A trošičku hladší bych to udělal. Čus. Plus Spartan, to se mě nelíbí. Ne, taky ne. Ten výraz také nic moc, no. Výraz Toho divný. v modrém. Výraz divný docela. Nevadí, borče nehrotím. Jdou tam dobře triky. OK. Tvoje oblíbený trailer. Adamův trail, náš trail a samozřejmě Bike Park Tour, no. A co to oblíbené jídlo? Můžeš si jíst. Zpověď docela. Nejlepší je vepřový řízek s kuřecím. Yes, no. Takže, co tady máme? Ještě. Položím Nějaký telefon skákání. takhle. Nebo černá obrazovka. Co Jo, bude černá obrazovka. No tak to běž pryč, radši. To je jako docela... Divný. Tohle borce výraz trošičku. Asi se mu to nelíbí. Výraz takový nic moc, no. Divnej. Tomu bych řekl, ať se tváří o něco líp. Jo, hej. Pěkně. Jak je nejoblíbenější feature na buď to u Adama na trailu nebo u nás? Takže já si u Adama tu školu do délky pod step-upem, která se střídá na nehrozí. Jak je tvůj oblíbený bikepark? Mám 4, takže náš trail, Adamův trail, potom Dolní Morava a potom ještě kopčů na půl Dedze, asi to bychom možná nic nedali. Borci byli na kopřivní. Tím jsem ještě Byla ten výraz docela divný, ale nevadí, ale. Čau. Borec má trošičku křivý zuby. Tady tak. Nevím. Ale nehrotím trošičku křivý zuby. To nevadí, to může mít každý. Stává se, no. Taky jsem měl. A já taky. No tak tam toho moc není vidět, no. Sluníčko kazí. To sluníčko bych... to bych to Editoval. hezky. Dobrý. Komu hezky. Tohle je, když tak lidi reakce, se to nepochopili. To jsem říkal, že reakce asi ne. Asi. Jak to masiko, co jsem včera měl. Koloběžka no nic.
To se mi nelíbí. Elektrika. Chtěl bych vědět, jestli ten kluk, co měl tu koloběžku, jestli jsi taky skákal na ty koloběžce. To bych neřekl, ten by spadnul hnedka, nevím. Hezky. Wow. Jo, tak to Ten bylo to dobré. troš dal úplně mega dobře. No. Vítek moc nevychytal ty řídítka. Museli ruce, No. To sluníčko zase tam kazí. Mně se úplně rozsvítily oči. Já tam vždycky dáváme ruku jakoby takhle, aby jako nebylo vidět sluníčko. Kluci, když tak to sluníčko dejte pryč. Fakt vám to kazí ty videa trošičku. To bylo hezky. Kamo, hezky borec to jumpoval. Hezky. A vy děláte na to? No. Tak a kluci, Adam jde na pneumatiku. Hezky. Bureček nedal. Koloběžka minus. Když tak nemluvte prostě, nebudete mít ty dolary. Ano. To na koho? No. A hranka. Hrana. Taky mluvili prostě, ale už Trošičku hranka. Trošku větší rozjezd by to měl. Že jsme tady na konci videa a zdar a shledanou. To bych dal like. No, Ale Bravo to je Star, Brawl tak ty běž Stars, pryč, to ne. Bravo Star, fuj. Jo. Co? Fuj. Jako docela dobrý trily máme, teda máte, vy taky. Docela Dobrý Tady trily, to máte na výšku, to je docela blbý. nevadí. chtělo by to točit Tohle spíš bych dal pryč to. takhle z těch shorty, než takhle, ale nevadí. Šorty se točí na výšku. Nazdar lidi, já vystupuji dalšího videa na tomhle kanále. Tady nejste odhalený, jestli vím. To je blbý. A to byš, kdyby, tak to máte trošičku blbý, protože to nemáte zascreenshotovaný. Ne, screenshotovaný ne. Dal bych zamazal bych obličej. No zamaskovaný, mohli byste to zamaskovat. Jako ale- přes CapCut nebo něco, vy editujete v CapCutu, tak jako zadělat v obličeji normálně v pohodě cenzurou. Jo, zacenzurovaný, to je to slovo. Tam mám želejte. Už necháme na vás. Si typuju, co to bude za značka sny. Santa Cruz, Norco, Propane, Specialized, Canyon, Rock Rider, Rock Machine, Merida. Nevím, kam můžem typovat, když máte vypnutý komentáře. Asi můžeme jít na Jump. Všude máte vypnutý komentáře, Docela takže blbý. no. My máme zaplý. To by se ta čučka normálně pohybovala. Nazdar lidi, já vystupuji dalšího videa na tomhle kanále. Barce na kolo. Co dobré? Nazdar lidi, To je, Blbý. Jo, to, ale... také to máte docela dobré. Takhle to ujde, ale Ale kdybyste zamaskovali ty obličeje, tak... ale jako jen obličeje zamaskovat normálně tím Taky tam nejde vidět nic. rozmazáním, tak lepší. Nic Ten skok, ten by jsem si chtěl skočit, ten vypadá docela dobré. Ale hodně, no. Někdo by se tam zastavil a Jo. spadnul by. To bys nechtěl, se ještě rozpíchneš gumu. Já bych sem tam A zase... reagoval bych i na nějaký video. jestli chceš, můžeš asi pozdravit značku, jenom jestli chceš. No lidi, takže dneska asi bude ještě videjko z Jumpu, tak vám to vypneme. Takže samozřejmě dejte odběr, Počkejte, ale... tohle brutálně
loučím se s vámi. Čau. Čau. Takže nás tady děláme se už dalšího videa na tomhle kanále Borce na kole. Jsem tady já vítěz, jak kamera může pozdravit Paťa. Čau. A potom tady je podlouží době Mirek. Čau, Mirek. Mireček. Máme špatnou zprávu. Páneček. Jakou? Přišli jsme na náš trail. Jelikož jsme tam stavili projekt Lávka, tak někdo na to asi přišel a zničil nám to, takže máme... Škoda. Já to mám nebudem prozrazovat, je to v České republice. A ty To je blbý. kokosy. Tyhle videa už jsou blbý. To je další Je ty. tady lídr FOP, kde se nacházel a také s novým polem kameramana, ale to už nebudu spoilerovat, takže se dejte odběr, ať vám přijde oznámení. Máme. Vydali jsme nové video, tak se ho tam dej a jdem dál, takže. Tady kolem Mirka je tady Leader Fox, Spider, říká... To má i moje mamka, Leader. Basic, 24, To má každý, jakože, ale nevadí. Pati, Autor, Outside, akorát Kapsička tam. už nebude, protože jsme že jsme teda v odběr. Tak a je to tady moje kolo. GG. Specialized Rock Hopper. Nelíbí se mi moc. Rockhopper. To je dekťa. Podívat trochu na náš stream. Jako omlouváme se, najde na nějaký Myslím si. perfektní, jo. Maleš. Od dneška začínáme stavět, jo, takže Ten jump, to je ten Já jump. mám domácí. kameraman může zaskočit. Docela dobrý drop. Jo, Jako, docela v pohodě, ale tohle bys trošičku zvýšil. Je to blbý. dopat, Je to dobrý, ale blbý. Ještě bych to taky. a bude to dozadu pokračovat, a takže to bude docela masivně dobrý trail. Trošičku vysekat. Nedávejte tam už ten prs, jo, když tak. Připomínám. Oni nebyli odhaleni teď už. Já vím, ale teďka tady dali prst. Trail. A To to blbý docela. Tak mě tam občas taky takhle jako vlítne. Takže nás Ale to je divný takhle. tady děláme ten u dalšího Jdem na video, potom Na video. máš tak tu dost. Já za kamerou můžu pozdravit Paťa. Čau. Dneska jsme tady udělali takovou cestičku, není extra vyčištěná. No. Docela uzoučka, musí tady docela dost vyškývat stromů, tak si můžeme projít. Tady máme susy stromy slepého. Já si vezmu zpátky kameru lidi. To asi na video. Tady je prostě nějaká cestička. Nevadí, Jako já vím, kluci, odkaď jste, ale jako z videí je hodně slyšet, nebo zníte jako, že jste z Moravy. Takže jako... Nebudu samozřejmě prozrazovat, ale... Tady máte ten ty. Kolo mega dobrý, jak to máte přivazen, mega cením. To je na první video. Který má 3 minuty. Takže nás dáme dělat Tak to budeš, Adame, vy. Natáčejte to na šívku, než na výšku jako šoty. Já nahej. ze shortu, tak jsem vám slíbil video projítí celého trailu. Není zase tak obrovský a můžeme jít na to. Takže Tako. tady máme lávku. To jak přejedete? Nájezd, To je blbý, ne? Jak na to najdeš? To dělaj. netolik prudký a potom buď to Já vím, ale- nebo může brát nějaký menší jump. Tak. Tady potom bude taková menší bajra, to může tady podhrnout. Teď máme spadnout. Tak můžeme jít asi dál. Tak jo, jdeme dál. Jdeme. Tak můžete napsat, Já jsem ho viděl. byste chtěli název tyhle překážky. Asi to nebude. Třeba Prostě lávka to je. jako třeba na nějakém Lávka. stromě nebo tak. Prostě jde Brutálně tam je vidět, jako cenzura docela na nic, no. Vidím ho tam mega. Co tam dáváš prst nebo ruku, já nevím. Tak zase. Máš to tak, takže hustý. To... Pláne dokument. Čekaj, až to dokoukám. Autor. Auto. Auto, Škoda auto. Mám tady kolečko. Jo, to je dobrá klopenka. Neviděl jsem. Jo.
Žížali, jo, tak. To je klopenka, to je v pohodě. Jo, to je dobrý. Taky stavíme. Ale teďka jsme tam dlouho nebyli. No. Teď jsme tam nebyli, protože tam prší. Mhm. Moc ne, ale máte to rozkopaný, jakože trošku. Docela, no. To tam děláte silnici, ne? To budete ještě betonovat, ne? Teďka to nemusíš natáčet, tam nemusíš dávat prst, jak jste šli, protože byl se zádu, takže Body? jste nějak chtěl vidět. Co tam píše? To je dobrý, to je dobrý. Bolí mě ruka. Cože je Jihomoravský kraj nebo co? Jo, Moravský. Já jsem říkal, že jste slyšet, že jste z Moravy, no. Přízvuka, Moc tak. nejste slyšet. Až na konci vidíte. A celkově by to byl takový okruh. A tohle to bude všechno z toho videa, ale učím se s vámi já, Vítě a Čau. Paťa, tak čau. Nazdar. Když tak hodím do editu, on to zesílím. Fitme nám končí, no nic. Na zdraví. Jaký tam budeme video? Takže, Nejde svítí docela. dobrý, tohle. Takže nazdar, děláme se u dalšího dnešního videa na tomhle shortu, nebo asi teda videa. Na tomhle kanále Berce na kole, videa s Ažejka, ale to nebo. Takže tady já, Vítě, tady může podát. Takže budeme to natáčet. A za kamerou Vítě. Čau. Chceš tam vidět? Tady tuhle tady Mirka. Tady dostala Kamu ten brutální prst to tam zásah kazí od celý video, přehazovačky. Je, jako prst docela kazí, no. celý, nejde tam nic vidět. Co se stalo? Basically, začalo to tím, že jsem prostě přehazoval a ono to nedělalo žádný zvuky. Potom To jsem měl i udělal Max. 6. Jo, to měl i Max. Adam vám to tam dá tu To fotku. jsem dával do editu. Tu fotku vám jsem podal. Sedmička, že to prostě bylo těžké. Oj, Tuhle tu gumu měl Max taky. jo. Potom jsem přehazoval. Kamu ty Když věci jsem bereš, přehazoval, tady to bylo takhle zvohlý, potom to Vítě zkusil rozjet, takhle se to přetočilo a my jsme potom už, teďka jsme Víťo, ty jsi mu to rozbil. Tak asi hodinu. Jo a můžu k tomu teďka něco říct? Editu jsme to, je Borec vidět. nakonec a Jsme je to to tady, vidět. kámo, hoši, je to úplně prodřená kneuška, jako, to je prostě GG. díra, no. Kluci, ještě dneska jsme natáčeli, prostě, jak Vítek uváděl moje tarantuly, ale ona už je hotová, ty vole. Normálně ona dostala za 300, Nemluvte normálně od prostě, přehazovačky, jede se, jak je to bordel. To udělal My jsme to přehazovačka. prostě museli tlačit až sem, teďka ještě musíme být gigat kopec, vole, ke mně domů a musíme to... Hej, Ok, já když už tak do dokážu, toho cesta nám trvá, strejlu sem, u kámoše se to stalo, jo, Mirek jel klopku, chtěl to fakt přejít a prostě úplně se to dojebal. Do kakao. To je prostě úplně... Kamu, ale fakt Hej, nemůžete hoši, jako prostě, ještě kazí vám to napište video. všichni do komentářů. Já chudák Mirek, kámo, a za tohle si zasloužíme odběr. A zvoneček, samozřejmě. Aby vám neuteklo videa, takže nastávající videu, kdy máte slíbeno nový kolo od tady kameramana Pati, tak budou ještě jedno nový. Sice nebo úplně nový, ale bude nový. Lidi, já si takhle, já si půjčím prostě od tam ty kolo. Je to GG, no, kámo. Jo. Je to jaké tady díra. Tady jako kolo už prostě, je to na tu přásku. Kámo, viděli jste, hoši, někdy tak do rozbitou přehazovačku. Viděli. Že jako to je kukt. Takže v příštím videu bude nový kolo Mirka a tady kameramana Pati. Takže
asi už nebudu spoilerovat, co to bude za kolo. U Mirka čekejte, že to nebude nějaká nohota úplně. A jako asi se vám někdo zase oznámil v shortu nebo videu. Tak jo, loučí se s vámi já, Vítě, tady Mirek. Paťa, čau. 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 Postřehnu, když tak. Návštěva tady byla. Jaká? Míra. Tak čau. Říkali, že můžeme jít, kdy půjdeme jezdit za 15 minut. Asi. Videa na tomhle kanále. Takže. My uděláme poslední video a půjdeme jezdit asi. Kazí vám to tam takhle, ten celý video. No proto říkám, že tohle je poslední video, na který reagujeme a půjdeme jezdit. Asi to natáčet nebudeme. Nebo počkej. Dneska video Asi se koukneme na tu reakci na nás, na tuhle reakci, jak na nás kluci reagovali. Takže. Na našem kanále jsem tady já Vítě, za kamerou může pozdravit Paťa. Čau. Čau. Teta. Teď se nacházíme Reakce. Když tak pardon za ten hluk. Teďka jsme jako vůbec kolomakou jako našeho trailu a tak. Chceme zareagovat na video od nějakých borců. Jako, Borců na kole 5. jo, borci se prostě, mají to nějak asi od června. Jsme si udělali kanál Borci na kole, což máme samozřejmě, my to máme už nějak od března. Aha. Takže já jsem borců na tom. Hej, Barči, my jsme vůbec nevěděli, že vůbec existujete. Tak Já jsem to vůbec jako nevěděl, že existujete, takže proto se to... Jinak bychom si udělali jako v pohodě jiný jméno, ale jako... Už se to nechcem dělat. Mně se nechce dělat to logo. A kdybych věděl, že už jste jako... Tak to nebudu dělat, no. Na Instagram, jo. Nebo kdybychom neměli logo, tak bych klidně se přemenoval, ale jako logo se mě už nechci dělat 2 hodiny. A jsme v Čilu. Já jsem jim napsal, jestli jsem navrhnul, jestli se nepřejmenujou, že jako nám se to moc nelíbí, že prostě si to Se stejně jmenujou. no, takže proč jsem psal, že klidně se přejmenujou, ale že se mu nechci dělat nová profilovka. Tak prostě jsem to tak nechal být. Nakonec se nejpřejmenovali, ale z nového jejich videa. Tady mělo 27 minut, jako byla to docela tíha se na to dívat. Nevadí. Od 19. minuty až 40. sekundy, tak nás začali 2 borci brutálně hejtit. Ten, za kterým jsem se psal, jsme vás brutálně nehejtili. Vy jste, Jako hejtili jste No trochu, ale... trochu, ale ne vy brutálně. ty jsi nám napsal, že neumíme skákat, že vy umíte líp, takže jako, nevím. Jako já bych se s tím nechlubil, jako Ten byl v pohodě. umíte skákat tak na stejno jako my. Takže No, Skoro jako my. asi jo. Že je s náma kámoš, ale ti 2 žena. borci prostě začali brutálně hejtit. Jako nevím z čeho, já jako vůbec nehejtil. Borci říkají jako, že Neumíme jezdit. neumíme jezdit, skákat. Jako, a co podíváme na náš poslední show. To jsme neříkali, že neumíte jezdit. no říkali. Jo, říkali jste, že neumí jezdit No už a máš skákat. 40 zahrnutí. Můžete se poját. Jako zlídnutí to nezajímá, ale prostě já A jsem na nejlepším videu máme 16 lajků a oni mají jenom 3. Kdo je úspěšnější? My máme... v podstatě Já si myslím, že máme 19. Počkej, já si koupím rychle. A máme víc odběratelů, takže byste nechlubil jako lajkama. Už máme stejné asi. Dej shorts. Short. 17. Ale lajků, myslím si, že nejvíc máme. 1, 6, 18. Takže nechlubíte se, my máme víc. Nejvíc máme 18. A 18 máme nejvíc. Na videu máme 8. Ne, 9. Takže neflexete, jo, s lajkama. Nehejtím, jo, ale nemusíte hejtit. Teda nehejtit, nemusíte flexit. Na jednom shortu máme 774. Nejvíc máme 1300. 1300. Není vidět, počkejte. Musíš zaostřit telefon. 1300 a 1100. Potom je 1100, pak 700, pak 500 a 500. 527.
A pak 17 a 14, A no. to ukaž tam tohle video, to je mega dobrý. To je mega dobrý. A koukejte, tady bude ta přehazovačka rozbitá. Já, ty to můžeš stopnout potom. Tak nějak vypadá ta prázdnočka. Tady je ta přehazovačka. Máme to podobný, ale já to mám horší. No, možná jo, no. Já tam dám potom víc fotek, mám 3. Takže zdar lidi, my jsme na... Zdar lidi, no, pokaždý. Takže vrátíme se k tomu, ty reakce. Borci nás nazývají, že jsme prostě neumíme jezdit. Tam v podstatě jako vlastně nechci urážet borce, ale přijde mi to jako, že ještě jako nemáte koho pomlouvat ještě kolem ježdění, jo? Hlavně, že mají rok mašiny. Rock Machine. To je česká značka, aspoň hej. Počkej, To je lidi, Rock nechci Machine. nic říkat, ale vy umíte tak stejně, kdyby jsme neuměli jezdit, tak když by jsem sedl na kolo, tak by jsem hnedka spadnul, jo. Takže Jako jo, no. takže umím jezdit, takže nevím. A my jsme říkali i jim, že neumí jezdit. Jo, ale to je jedno. Nebo vy, ne my. To je jedno, nevadí. To je jedno, co máš za Já vím, ale na co jim budou ty dirty. Na skákání. jakoby Jo, na skákání budou. Na co by byly jin? Jo, no. prostě jako, borce jsem se psal ještě a prostě jako, prostě nevím, proč nás zajistěme. Prej z důvodu, že jsem jim napsal, ať se přejmenou. Oni mi říkali, že by ani nevadilo, že bychom je taky kopírovali. Ale jako, mě to docela vadí, ale jako, prostě borci začnou z ničeho nic nám říkat dvojka, přitom my jsme. Jednička. No to jo, jednička. A tak zase já nevím, jak vás máme nazývat, že jo? Tak my máme ty druhý borci na kole, jako my myslíme ten druhý kanál. Ale jakoby nemyslíme, že jste kopírovali nás. Aha. Tím to nemyslíme, jako my Já. myslíme spíš jako Já to myslím jako, že jiný. ten Ve slova Já to smyslu myslím- jiný, ale já nevím, jak jinak to Já říkat, to že jo? myslím, že by jsme jednička jako my a vy jste jako dvojka jako jiný. Jako Jo. Takhle. Ale jako, Nevím, že jste- jak byste nazývali vy nás, kdybyste to. Kdyby jsme my byli dřív, tak vy byste nám taky říkali nevím, druhý borci. Borci na kole, já nevím. Si jak to myslím říkat. teda. Nevím, no. Hraje počet odběratelů, ale to, že máme prostě ten kanál jsme měli dřív, takže tady jde o něco, jakoby... Jako sice mají víc odběratelů, ale my začneme daily to volbu, takže jako nevím. A zase teďka jsou prázdné odběry, takže se tam začneme... Boreček neumí mluvit, ale nehejtím. já jsem nerozuměl. No, komu Jako víš? sice mají víc odběratelů, ale my začneme daily to volbu, takže jako nevím. Daily jakože budou denně natáčet. Ale blbě mluvíš. protože- Takže já bych řekl, že dneska asi bych dal ještě 2 videjka z streamu. Kde A začneme jaký? nový video stavět. Jaký Asi. videa? Šarty si myslím, že vyšly. Můžu vzkázat vám dvou. S Medím už jsem se usmířil, s tím jsem se taky S tím jsem taky v pohodě. ale zkuste si borci jako přestat to hejtit nějak, jako my jsme vlastně... Ale až tak jsme vás nehejtili, jo. Tak hodně ne. Jako každému to může připadat jinak. Ale tak hodně až ne. Já vás nechci hejtit, ale vy jste začali, takže tam aspoň ta dvojka nám neříkejte, když se Aj. tak přejmenovat. Ale A nebo si tam dejte aspoň do názvu Borec na kole, nebo něco takového. no to jako, mě to je jedno, ale jako Bratranci. zkuste to dostat hejtění tam, vás taky nezačít hejtit. Taky vám by se vám to nelíbilo, neříkejte, že by se vám to nelíbilo, že nás máte hejtit. Tam, my jsme to dělali první, takže buď to se A fouká. říkat to dvojka. Neslyším nic. Fouka, není moc Chtěl slyšet. bych dodat, Neslyším. jakoby, jak tam ten týpek jeden psal copyrighty, tak to je jeden týpek od nás, jo, takže... Co je nás- kopírujeme? Je nás třeba 10. takže- Skoky? Nevím, ale asi kopírujeme jejich název. A to vadí. Jako my jsme nevěděli, my jsme My jsme si, fakt o vás my jsme nevěděli. si mysleli, ty vole, už zasťukaj. Já nesnáším. Že dával bych si bacha. S tím bych si jako prostě, to jsme mu neříkali, ať to napíše, on to napsal sám od sebe. Já jsem mu řekl jenom, že jsem našel ten kanál. Já to všechno. Takže já o tom nemám, to je... A to upravím tak. Já jsem teďka natáhl, že nejde, co tam nejde,
jde na tábor. Neslyším vůbec nic. Víte, co tam potkal se na tom táboře? Dobrý, tak jsem potkal dřevo osmičku, specializa, a potom jsem tak různě nějaký celopár. Dobrá, Božka. osmička je dobrá. A teďka mimo kola prostě borci. Nevím, co jsme mohli udělat, ale prostě fakt to hejtění. My jsme vás také nehejtili, hej. A kolem toho skákání ještě se máte co učit, abyste někoho mohli hejtit. Takže když se pak podíváte na ten život, tak... A když se podíváte na Adama, u nás jak jezdí, samý whipy a takový zajímavý židla. Jakoby půlka vás spinu. To je docela zajímavý jako. Nevím, jako ty vaše řídítka. Už jsem tady. Kdyby někdo nevěděl, tohle je Demo 8. Říkání, že neumíme jezdit. Na to ještě Podíval by se pevně na sebe. jo, soustředíte se borci na sebe, my jsme nic neudělali, takže... Tak vy se soustředíte taky na sebe, tak jo. A jestli chcete, můžeme dát challenge, kdo do konce měsíce bude mít víc odběratelů. Jo. Jestli chcete. Od A teďka- nevím proč, od se teďka- klidně můžeme domluvit Od na Insta. teďka, ale není to urážlivý, že máme víc, ale prostě teďka to začíná. Čau. No ještě ne, čau. A, no. Ty hlavní, které to natáčí, asi tak... Oni tam mají stejně 2 mobily, takže ono to je jedno. Jako domluvený... 4. Máme 4. 4 jsme měli na jednom videu, no. Ale jinak 2, no. Se to tolik nehejtí. A už to má 5 minut. Nevadí. Máme víc. Kolik máme? My máme teď 31. 32. Půl hodiny. Jako my jsme tady byli ti první, my to máme od března prostě. Já už bych se takhle ukončil a když tak bychom ještě dneska, jak budeme natáčet videjko, takže bychom ještě k tomu něco dodali. Ať to Video není na tak dlouhý. shorty. To jsem dneska zprovázka, ale přestaňte hejtit a o tom skákání, že to ještě trochu jako rozmluvte, jo? Bylo to nemá ještě zeditovat. I borci klidně taky udějte reakci, nám to vůbec nevadíme, taky to uděláme Jasný, klidně. tačme. Ale dávejte si bacha, aby vám nepřišla jedna zprávička do toho. A proč byste nám posílali Jako, a vy taky, předžalobní výzvu? Jak pan vy si Trampolina. taky dávejte pozor. A s tím Proč byste nám posílali předžalobní výzvu za takovouhle, Sračku. Doslova. no. Tam, co bych dal To je pryč. pryč hnus. To bych dal pryč. Co to, jo. To je nějaký, nevím. A jako nevím, ale kvalitu bych dal až asi lepší jako videa, protože A tam na konci bych dal to pryč. Taky. jo. Na konci to logo CapCutu to bych dal taky pryč. A jestli tak nějaký kvalitnější telefon, nebo aby to. Báče, vy jste byli nejdřív tady a my, když vyhledáme, tak už jsme tady my. Tam jsme lepší. Ne, to je asi kvůli tomu, že máme víc odběratelů. Jo, Takže jo. lidi, čau. Čau. Čus.